To zní, když vám říkají pane prezidente? No, v začátku to bylo poněkud nezvyklé a člověk si časem samozřejmě zvykne nějakým způsobem. Můžu říct, že skutečně to člověka někdy zaskočí a překvapí. Nicméně bývá to příjemné, lecby. No, kdybyste nám vysvětlil, co to vlastně prezident v takovémto orchestru znamená? No, protože jsem ve funkci velice krátce, tak to bude možná poněkud složité. Nicméně jedná se jaksi o řízení velkého tělesa, spojené samozřejmě s podpisem smluv, organizováním programu, podílet se samozřejmě na organizaci vlastní činnosti orchestru a tak dále. Čili je to velice složitá činnost a někdy z toho mám skutečně dosti jako velké problémy. Může brát město dechový orchestr jako kvalitní a významný vývozní artikl? Já se domnívám, že je to jeden z velmi dobrých způsobů propagace a že by i rodiče měli pomýšlet na to, že nemusí mít všichni doma Agassiho v tenisu nebo Ricarda ve fotbalu, ale měli by třeba také se říct, že je dobré, že když se říká, co Čech to muzikant, tak by sem tam nějaká ta rodina mohla mít doma dobrého muzikanta na dechový nástroj. Co jste dostala k hudbě? No tak vlastně moje maminka hrála na klavír a od první třídy jsem chodila na Zobcovou flétnu a po 3 letech jsem začala hrát na příčnou flétnu. A když jsem se seznámila tady s tímto pánem na zájezdě, kde jsem byla jako majoretka, tak mě přemluvila, abych to zkusila i v orchestru. A jak je to s váma? Tak se mnou se to táhlo už od věku, kdy jsem ještě navštěvoval školku. Tam jsme dělali konkurs do hudební třídy a pak jsem nastoupil vlastně, základní školu jsem studoval jako hudební třídě. No pak jsem teda dělal stavařskou školu, ale zase jsem se rychle vrátil k hudbě, protože vím, co je to. Jako nedělat chvíli hudbu, to je takové, je to špatné, chybí to.